Čau! Jak jste si mohli všimnout, nejsem na žádném výletě, ale jsem u nás doma. Ale proč? Přišel mě takový malý package z České republiky, poslala mě ho moje rodina, to teda vím, že mě to poslali, ale vůbec netuším, co v něm je. To mě prostě zatajovali, takže nemám tušení. Tak jsem si říkal, že bych to tady mohl tak veřejně odprezentovat. No a ukážu vám, co mě poslali. Tento balíček váží 2 kila a jeho transport z České republiky do Ameriky stál 529 korun českých. No, ale rukama ho fakt otevírat nebudu, takže vemu si na to nástroj. Vlastně nástroje. Vůbec nevím, z které strany to mám otevřít. Je to napichovaný. To bude nějaká krabice od bod, klasika. Moje rodina vždycky všechno balí do krabice od bod. Papír nechci. Čus. Doufám, že to přežilo, protože známe, jak s tím Česká pošta nakládá. Nevím, jak s tím nakládají Amici. Proč jsou tam psi a kočky? Já chci jídlo. Jo, dobrý, no, tak ségra se činila. Tak jo, jde se na to. Hi bro, because it's a letter to America, v závodce USA, I decided to write it in English. Tohle vám musím ukázat, protože já říkám ségře, že je gorila, ona mě, že je pudl, protože já vždycky, když mám dlouhý vlasy, tak je mám gudrnatý a pudla, já to nesnáším. Já jsem pudl a ještě lenochod a ona mě nakreslila obrázek. Pudlísko natáčí video a ještě bro jako lenochod. Dík se, grapovali vlastně. To si musím vystavit, to je fakt parádní dopis. Tatranka čokoládová, mléčná, alíčko oříšková, pecka. Tatranky mám rád samozřejmě, to je klasika česká, že jo. Musím říct, že když jsem byl v Česku, tak ten design byl jiný. A nebo jsou úplně blbej, a nebo si to nepamatuju. Margotky milu, někteří lidi nemají rádi ty s rozinkama, ale ty jsou prostě nejlepší, jsou šťavňaťoučky. Toto nevypadá dobře. To je velikonoční zajíček, který je úplně rozpadlej. Aha. Ale je dobré. Dále zde mám deli čokoládu. Měla samozřejmě Fidorka, vykutálená čokoláda. Zlaté polomáčené. Teď jsou tady tři věci, které si tady nechávám nakonec. Prosím fanfáry. Tak na toto jsem se těšil. Konečně pořádný český salám. V Americe pokud kupujete nějaký salámy, tak je to tragédie, co mám povídat. Ve všem je corn syrup a je to sladký a i všechny klobásy. To je prostě hnus, ale pravý český salám. To mě chybělo. Za to moc děkuju. Děkuju vám rodinu, děkuju vám. Tohle bude laskumě. Ještě by to chtělo český rohlíček a měl bych se úplně skvěle. Tady dostanu čokoládu, margotky, tatranky a pak salám. Jenomže z toho salámu já jsem nejvíc nadšený, protože miluji maso. To už je všechno, víc už tady toho není. Prázdná krabice, můžete tady vidět zbytky čokolády, které jsou tady potom králíčkovi, který mu vypadly vnitřnosti chudákovi. To by bylo pro dnešní video všechno. No a pokud se vám video líbilo, hoďte palce nahoru, pokud chcete, hoďte dolů nějaký koment. No a budu rád za sdílení. Mějte se krásně a čau! Mám jak líbilo čokoláda, česká čokoláda, komu mám.